Teď se podíváme na základní desku Gigabyte TRX 40, špatně napsaný designer. Teď tady není potřeba ani nic rozšifrovávat. Gigabyte je výrobce, TRX 40 je socket, neboli je to pro Threadripper v současnosti číslo 3000, pravděpodobně i nějaký Threadripper 4000 nebo 5000 do toho půjdou a podíváme se na to. Ještě než budu krabici rozbalovat, tak ono to možná takhle není úplně na první pohled vidět, ale tahle ta krabice je mega obrovská jak kráva a je taky hrozně těžká. Takže já vám ji schválně trošku takhle zvážím. Doufám, že to bude fungovat, doufám, že to uvidíte. Zhruba 4,6 kg. Prostě je to úplně šíleně těžká deska. To uvidíte kvůli výbavě, jaká je uvnitř. Na to podíváme. A otvírání trošku náročnější. Možná takhle odklopím na vás, abyste to viděli. Hop, hop, hop. A tadyhle dochází k takovému vyklopení, že to není úplně normální, ale že tady vidíte, že vršek té spodní části, ten je napojený ještě dovnitř, takže to vyklopení je trošku zvláštní. Takže typicky tady je základní deska. Na to se podíváme až za nějakou chvíli. Celý to vyndáme. Těžká jak kráva samozřejmě. Tak, tady se potom příslušenství. Celý to příslušenství já takhle vytáhnu, abychom tam trošičku líp viděli. Co tady vidíme? Vidíme tady Gigabyte Multilingual Installation Guide. Neboli taková ta velmi zjednodušený návod, jak tu základní disku namontovat. Co je tohle? Nevím, co to je, ale je to francouzsky. OK. Asi to bude ten installation manuál taky, ale francouzsky. Nevím, proč je takhle zvláště. Tady DVDčko s ovladačema. Manuál. Potom tady se dostáváme k jedné ze dvou úplně nejzajímavějších věcí na této desce. Za prvé tady vidíme návod na GC Titan Ridge. A to je právě manuál k této kartě. Nebo tato základní deska, ta má jako svoje příslušenství i Thunderbolt kartu. Ono je to takový trošku zvláštní, protože Thunderbolt je technologie Intelu a tohle je platforma AMD. Neboli já mám takový pocit, že oni si tam úplně přesně nelicencují ten název, neboli je možný, že to někde nenajdete pod názvem Thunderbolt, ale najdete to pod názvem Alpine Ridge 3 nebo něco takového. Je to totéž. Takže toto je manuál k té Thunderbolt kartě. Tadyhle je ještě manuál k druhé přídavné kartě a k té se dostaneme za chviličku. Tadyhle je Thunderbolt karta. Thunderbolt karta má PCI Express 4 rychlostní konektor, neboli do takového se to musí zapojit na základní disku, je to PCI Express 3.0. Na svých výstupech to má, nebo to jsou vstupy a výstupy, je tady DisplayPort, dva Thunderbolty, tvaru USB typ C a potom dva mini DisplayPort in konektory. A možná úplně nejzajímavější je to takhle na té druhé straně. Jinak je tady interní USB 2 pro komunikaci se základní deskou. Potom to je takový spojovací kablík taky pro komunikaci se základní deskou. To je přímo na Thunderbolt. A potom jsou tady dva PCI Express 6-piny, což je vtipný, protože tato karta sama o sobě samozřejmě nemá takovouhle spotřebu. Tyhle ty dva konektory teoreticky umožňují spotřebu dohromady 150 W, což takováhle karta bez jakýkoliv chladiče by se úplně nejvíc upekla za chviličku. Ale nám jde o to, že Thunderbolt při nějaký svojí specifikaci umožňuje hodně velký napájení přes právě ty Thunderbolt kabely. Neboli předpokládám, že to je ono, že tato karta umožňuje dodat až těch 150 W plus ještě navíc nějaký vaty přes ten konektor, ne, přes ten slot. Takže tohle je hodně zajímavý a přímo tato Thunderbolt karta je důvod, proč jsme tu základní desku vybrali. Protože tím, že to je rovnou součástí balení, tak je garantovaný, že to bude fungovat. A právě zákazník měl požadavek, aby měl platformu s Threadripperem a zároveň tam měl Thunderbolt. Podíváme se dál. Další rozšiřující kartu si můžeme podívat tady. Tato karta je mega těžká, jako řekl bych, že je skoro tak těžká jako ta samotná základní deska. Ono asi půjde hodně o to, že tohle je celý hliníkový backplate a tohle je taky hodně hliníkový, nebo je to strašně moc kovu. A co to je za kartu? Je to karta, která umožňuje zapojit až 4 NVMe SSDčka, M2 SSDčka do jednoho 16 rychlostního slotu. Řada základních desek totiž umí takzvaný PCI Express Bifurcation, to znamená, že umožňuje
pomocí jednoho vícerychlostního konektoru, 8 nebo 16 rychlostního, adresovat více zařízení, které jsou méně rychlostní. Neboli pokud tuhle tu kartu dáte do 8 rychlostního slotu, umožňuje to tam osadit až 2 4-rychlostní zařízení, případně pokud dáte do 16 rychlostního slotu, což bude asi běžnější, tak tam můžete dát až 4 ty M2 SSDčka. Takže tohle to je fakt super příslušenství. Konkrétně my tohle to nebudeme používat, ale myslím si, že takovýhle karty se za normálních okolností prodávají třeba za 2000 korun, něco takové za 2500. Celá tato základní deska je neuvěřitelně vybavená a také je neuvěřitelně drahá. Mám pocit, že stála kolem 18 000, něco takového. Je to dost nehorázný a jediný důvod, proč vlastně to něco takového zaplatíme, je, že to je unikátní deska tím, že to je AMDčko, Threadripper a zároveň má úplně jasnou podporu toho Thunderboltu. Podíváme se na další příslušenství. Takže, to je kablík s teplotním čidlem. Základní deska umožňuje tyhle ty kablíky přímo napojit na sebe a potom pomocí nich například, jednak to umí snímat, abyste tu informace měli, a jednak pomocí těch teplotních čidel taky umí například regulovat nějaký ventilátory. Takže tam máme jeden kablík, druhý kablík, takže dvě teplotní čidla. Potom je tady ten oboustranný USB 2 kablík, ten je právě pro tu Thunderbolt kartu. Jedna strana jde do základní desky, druhá jde do Thunderbolt karty. Pár opletených kabelů, druhý pár opletených SATA kabelů. To vypadá, že je ze SATA konektorů všechno. A co tady vidíme? Zase jeden přímej, jeden lomenej, jeden přímej, jeden lomenej. Takže dohromady dva přímý, dva lomený SATA kabely. To je ten kablík pro připojení právě té Thunderbolt karty do toho speciálního Thunderbolt konektoru na základní desce, nebo to je taky potřeba. Ta karta Thunderboltová je tím pádem na základní desku zapojená jednak tím samotným slotem, potom tím s tím přímo Thunderbolt kablíkem a potom ještě tím USB dvojkovým kablíkem. Dále tady máme anténu na Wi-Fi, potom jsou tady dvě redukce z mini DisplayPortu na DisplayPort, to je právě jak má ta Thunderbolt karta ty DisplayPort in konektory, neboli umožňuje to například z grafické karty poslat obraz do té Thunderbolt karty a ta Thunderbolt karta přes Thunderbolt konektor umožňuje vysílat jak ten obraz, tak i nějaký další data. Dále tady máme redukci na RGB. Tohle vypadá, že je jenom nějaká prodlužka na RGB. Potom je tady zase to, čemu Gigabyte pro změnu říká G konektor, ASUS tomu říká Q konektor. V zásadě je to, že kablíky z čela skříně napícháte do jednoho konektoru a ten potom zasunete do základní desky. A potom tady máme 1, 2, 3, 4 pytlíčky, 1, 2, 3, 4 pytlíčky. Takže toto je dohromady 4 distanční sloupky, 4 šroubky. Všechno by to mohlo být v jednom pytlíčku. Normálně takhle to mádrově pytlíku, co je zapínatelné. Místo toho oni tady z těch 8 pytlíků používali. Úplně zbytečný, kdyby aspoň prostě sloupek a šroubek dali k sobě. No to je úplně totální plitvání plastem. Každopádně tohle to naznačuje, že je možný na tu základní desku osadit 4 M2 SSDčka. Jdem se podívat na samotnou základní desku. Ještě než začnu popisovat hlavní součásti, tak vám řeknu, co mě na první pohled zaujal. Jsou to dvě věci. Jedna věc je tenhle ten chladič napájecích obvodů. S tím, že tady nejsou napájecí obvody, to je jenom takový nějaký pasivní pohlcovač tepla, takový teplný akumulátor. Nicméně tyhle ty chladiče, ty jsou úplně superový. Samozřejmě tam prochází heatpipe a za druhý jsou krásně žebrovaný. Jako takhle má vypadat chladič. Ještě já nejsem úplně odborný na elektroniku, ale co se týká těch jednotlivých napájecích obvodů, tak těch je tam fakt hodně, takže pravděpodobně to bude velmi dobrý. Ještě když se teda koukám, tak tady dlen je takový ventilátorek. Já mám ho schválně. Vidíte tam ty dírky? Tak nad černýma USBčkama, tak tam tudy může procházet vzduch. A právě je to udělaný tak, že ten ventilátorek může aktivně ochlazovat tu napájecí kaskádu, neboli by vyfukoval teplý vzduch ven. Samozřejmě ten ventilátorek je regulovatelný, takže anebo ho můžete úplně vypojit. Já bych řekl, že pro naprostou většinu nasazení, kromě nějakého úplně extrémního přetaktování, je možný ten ventilátor prostě vypojit a je to. Takže to byla první věc, to napájení. Druhá věc jsou tyhle ty chladiče. Vidíte, jak se dotknu a oni se hejbou a chrastějí? Toto je základní deska
jeden z úplně nejvíc, jako nejdražších modelů, nejvíc top modelů a nejsou schopni ani udělat to, aby neskákl na chrastě. Totálně trapný. No je to totiž z toho důvodu, že a tohle to se mimochodem děje na všech gigabajtích základních deskách, který mají na sobě tyhle ty pohlcovače tepla, ty teplné akumulátory, nebo řekněme chladiče na M2 slotech, protože oni mají takovýhle šroubek, který se sám drží, ale ten šroubek v sobě má trošičku vůli. Což není špatný, pokud tam to SSDčko máte, tak to funguje úplně výborně. Ale pokud tam to SSDčko nemáte, což v případě základní desky, která má 4 pozice na SSDčka, pravděpodobně nebudete mít všechny osazený, tak to takhle chrastí. Řekl bych, že to je fakt trapný, to by se dít nemělo, obzvlášť ne u takhle top model. Jinak se teda pustíme do těch nejdůležitějších věcí, neboli je tady soket TRX40, je to pro Threadrippery současné generace 3000, pravděpodobně to bude podporovat i příští generaci, která se nejspíš bude jmenovat 5000. A dále tady má 4 a 4, dohromady 8 paměťových slotů, kam můžeme osadit 8 paměťových modulů, každý s kapacitou 32 GB pro celkovou kapacitu až 256 GB operační paměti. Jinak se můžeme podívat například na napájení. Tadyhle je hlavní 24-pinový konektor, 2 8-piny. To je dost normální na high-endových platformách. Nicméně, potom je ještě tady 6-pinový PCI Express konektor, který je určený pro přídavné napájení těch PCI Express slotů. Protože tady jsou 4 plnohodnotné rozměrově 16-rychlostní sloty, s tím, že k tomu se taky dostaneme. Do všech je možný osadit grafická karta. A protože grafické karty čerpají až 75 W ze slotu, tak by to znamenalo, že základní deska musí dodávat 300 W a do těch slotů za normálních okolností jde napájení pouze z 24 pinů, který není na takhle velkou spotřebu dělaný. Neboli pokud má člověk osazených 2 nebo víc grafických karet, tak se silně doporučuje osadit i tohleto přídavné napájení. Když už jsme byli u těch PCI Express slotů, tak protože se jedná o high-endovou platformu AMDčka, tak máme strašně moc PCI Express linek k dispozici. Procesor se stará o PCI Express linky ve všech těch hlavních slotech a zároveň ve 2 M2 slotech. Neboli jak to je? Je tady 16-rychlostní, všechny jsou takhle rozměrové 16-rychlostní, ale elektricky jsou 16-rychlostní, 8-rychlostní, 16-rychlostní, 8-rychlostní. Tady ještě 4-rychlostní M2 SSDčko, 4-rychlostní M2 SSDčko. To je všechno z procesoru, celá platforma je PCI Express 4.0. Dále tady máme i sloty, které jsou zapojené z chipsetu. Chipset je tady, to je ten TRX40 a ten se stará o 4-rychlostní M2 SSDčko, 4-rychlostní M2 SSDčko a tady ještě 1-rychlostní slot. Mimochodem, tohleto M2 SSDčko může mít rozměr až 11 cm, tady 8 cm, tady zase 11 cm a tady je možná, já to možná i ukážu, ale jak vidíte, že to je tak zvláštně dlouhý, tak tady se vejde 11 cm, tady ještě 8 cm to M2 SSDčko. Řekl bych, že je to trošku zvláštní. A třeba když tam budete mít jenom jedno SSDčko osazený a budete chtít přidat další, tak tím, jak to tady má tu pásku teplovodivou, tak to bude trošku přilepenější. Řekl bych, že tohle to nebude úplně dobrý, ale rozhodně zase je to hliníkový, je to masivní, neboli teplný akumulátor velmi dobrý. Při normálním nasazení spotřebitelským byste skutečně s teplotou SSDček neměli mít v žádném případě žádný problém. Jo, to je ještě taky zajímavý. Tady, když se podíváte, tak tadyhle je montážní díra na základní desku. To je celkově zajímavý. Ale ta základní deska nejenže je trošku delší na tenhle ten rozměr, což je nějaký EATX, ale za normálních okolností tato spodní dírka skutečně bývá na spodku základní desky. Takže tadyhle to vypadá, že to je ještě o jeden slot větší než úplně normálně. Každopádně tato dírka, ta už je v oblasti takový, že když budete mít osazenou tuto krytku, tak není možný tam tu základní desku přišroubovat, protože tato dírka bude právě touto hliníkovou částí překrytá. Takže máte dvě možnosti. Buď se vyprdnout na
přišroubování jedné dírky, to není žádný problém. Nebo pokud to budete chtít mít přišroubovaný, tak nejdřív to musíte přišroubovat, teprve potom osadíte tenhle ten chladič. Já osobně bych řekl, radši nezašroubovávejte jeden šroubek, protože potom náhodou jste za 4 roky to budete chtít vyndat z počítače. Očroubujete všechny šroubky, které, mimochodem tenhle ten šroubek taky, takže to jsou dva šroubky, které budou pod tím chladičem, no nic moc. Takže pokud budete chtít potom tu základní desku vyndat, tak očroubujete jenom ty, které vidíte. Na tyhle ty dva byste mohli zapomenout a pokud byste byli v nějakém velmi špatném rozpoložení, tak byste tu desku mohli nějakým způsobem urvat. Jako to se asi nestane, ale řekl bych, že tohleto umístění pod ten chladič rozhodně není dobrý. Já tam teď už ani nebudu vracet, je to trošku náročnější. Takže dále se podíváme například, no když už jsme byli u těch M2 slotů, tak se podíváme na zbytek úložných zařízení, takže máme tady dohromady 8 SATA konektorů, díky tomu, že jsme na AMD platformě, není žádný omezení. Potom se podíváme na USBčka. Máme tady dvě interní dvojitý USB 2.0, neboli na čelo skříně až 4 konektory. Jsou tady dvě interní dvojitý USB 3.0, neboli na čelo skříně až 4 konektory USB 3.0. Potom je tady ještě interní USB typ C a toto má rychlost USB 3.1. Co se ventilátorů týká, tak všechny konektory jsou 4-pinový. Tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže zase velmi nadprůměrný množství těch konektorů. A potom se podíváme na RGB, tedy klasický RGB, adresovatelný RGB. Klasický RGB, adresovatelný RGB. Ten konektor pro zapojení Thunderbolt karty najdete tady. A jinak ještě bych řekl, že tady jsou možná trošku zajímavé věci ty, že tady je tlačítko pro zapnutí a tlačítko resetu, neboli zase za normálních okolností to člověk nebude potřebovat, ale pokud náhodou člověk něco testuje, dělá nějaký benchmarky, dělá nějaký rekordy, strašně přetaktovává, nebude mít tu základní desku namontovanou ve skříni, tak nemusí na ten čelní panel zapojovat tlačítka, ale může to ovládat pomocí těch dvou tlačítek. Potom tady máme ještě stavový displej, což je super. Pokud například máte s počítačem nějaký problém, tak vám to bude hlásit nějaký kód. A v manuálu je potom seznam těch kódů, například když vám to bude ukazovat nějakých 0,8 tady, tak se podíváte do manuálu, aha, 0,8 znamená, dejme tomu, a není zapojená grafická karta, to jsem si teď vymyslel, ale takovýmhle způsobem potom jste schopný identifikovat, co je za možný problém. Dále se podíváme na konektory na zadním panelu, máme tady dvě USB 2.0, potom tady máme 6 konektorů USB 3.1, s tím, že jeden je USB typ C, ostatní jsou USB typ A. Je to jenom tvar, všechno jsou to USB 3.1. Potom jsou tady dva síťové konektory. Řekl bych, že na takhle pokročilou platformu, takhle high-endovou desku, je celkem překvapivý, že to jsou jenom gigabitové síťovky. Mě by Vuko celkem potěšilo, kdyby to byly aspoň jedna třeba 10-gigabitová, nebo nějaká 2,5-gigabitová, nějaká rychlejší. 2-gigabitový, jako lepší než nic, ale už to je v současnosti celkem mainstream. No, jinak tady máme Wi-Fi a Bluetooth konektory na antény. Je to až Wi-Fi 6, neboli Wi-Fi AX a Bluetooth 5. Potom jsou tady 5 jack konektorů pro až 7.1 reproduktory a optický audio konektor. Úplně nakonec tady máme dva čudlíky. Tohle ten čudlík to je Clear BIOS. To je, když chcete smazat nastavení BIOSu, pokud tam nastavujete nějaké hodnoty, nastavíte něco takového, že potom počítač není stabilní, tak tím zmáčknutím jste schopný ty hodnoty vymazat. Počítač vám naběhne s výchozíma hodnotama a potom je tady Q-flash konektor, Q-flash tlačítko a pokud do tohoto konektoru osadíte flashku s BIOSem ve správném formátu, se správným názvem a zmáčknete tohleto tlačítko, tak se vám automaticky aktualizuje BIOS. To zase se využívá především ve chvílích, kdy například nemáte k dispozici procesor, nemáte k dispozici paměti, tak to můžete udělat i bez nich, případně pokud máte takovým způsobem už zamrzlou základní desku, že nemůžete vstoupit ani do BIOSu, abyste to tam udělali tou standardnější cestou, nebo tohle to je jako trošku nouzový řešení. No, tak teďko všechno a podíváme se, jak základní deska vypadá v BIOSu.
Já možná začnu od nějaký standardní základní desky. Tady krabička standardní základní desky ze 370, nebo to už je tak jako 1,5 generace stará mainstreamová platforma Intelu. Byl to HD 3P, to je takový jako spíš základnější model. Když to srovnáme se současným mainstreamem Intelu, který tahle ta základní deska je možná trošičku lepší, řekněme, že to je průměr, možná malička tady nadprůměr, tak když se koukneme na velikost krabice, tak je to plus minus nějaký 2 cm, je to podobný. A když se podíváme na tloušťku krabice, tak to vidíte. Tak tam je zase, tak to mám zarovnaný, tady vidíte, že zase nějaký 1 cm, 1,5 cm je větší. Takže teď jako základ si vezmeme tuhle tu krabici. To srovnáme proti high-endový základní desce. A tohle to je X299, nebo high-endová platforma Intelu. A je to varianta Deluxe, což obecně bývají základní desky, které jsou ty nejvybavenější, mají strašně moc příslušenství. Nebo tohle to je jeden z nejvyšších modelů, co v té generaci vůbec je. A když se na to podíváme, možná to se vezmu naopak. Takže zarovnám tady tyhle ty rožky. Tady se můžete podívat, zhruba bych to odhadl na nějaký 3-4 cm. Tady na té straně je velmi podobný 3-4 cm. Když se podíváme takhle na výšku, tak bych řekl, že zase tak nějak, tady je to možná víc, to jsou tak jako ty spíš ty fakt 4 cm. Takže tahle ta krabice je mnohem, mnohem větší. No a teďko tuhle tu krabici, kterou jsme teda ohodnotili, jakože už je fakt velká, srovnáme s touhletou, kterou momentálně budeme rozbalovat. Neboli, si dáme zase takhle na spod. Tohle to je tak, jejíž unboxing teďko děláme. Dáme tam tuhle tu krabici. A tady takhle na tenhle ten rozměr není úplně velký rozdíl. Jestli to uvidíte, řekl bych, že tady je zhruba centimetr. A když to uděláme na tenhle ten rozměr, tak tady je šířka, jak se na to koukáme, tak tady je šířka stejná. Nicméně, když se podíváme zase na tuhle tu tloušťku, a vůbec nevím, jak to tam bude vidět nebo nebude vidět, tak třeba 2 cm tady je rozdíl ještě. Neboli už tohleto byla fakt obrovská deska, šíleně velký balení, a tohleto je úplně neuvěřitelně obrovský balení.